Koncert pro Ukrajinu začal druhou polovinu letošního ročníku Lednicko-Valtického hudebního festivalu. Za doprovodu Hbitých prstů pianisty Maxima Lando ze Spojených států, který už o den dříve oslnil diváky na koncertě na zámečku Pohansko, zaspívali dva mladí ukrajinští pěvci, Jurij Strachov a Daria Kolisan. Já dužu šťastlivá sehodně znachodit se tu v tomto prekrásném. Jsem moc ráda, že jsem tady na tomto krásném malebném místě a že jsem součástí tohoto týmu a celého koncertu. Hned v úvodu zazněly skladby Wolfganga Amadea Mozarta, Vladimíra Horovice, Gaetana Donizettiho, Giacoma Pucciniho a Vincenza Belliniho. Po přestávce koncert pokračoval především ariemi v ukrajinštině, včetně ukrajinské lidové písně Ojlitili gusy. Сьогодні ми виконували різноманітну програму від Моцарта до української музики, звичайно. Dnes jsme předvedli rozmanitý program od Mozarta po ukrajinskou hudbu samozřejmě. A všechna tato hudba sebou nese různé emocionální dojmy. Ale samozřejmě ukrajinská hudba v sobě nese takový velmi oduševněný stav a to je přesně to, co jsme se snažili dnes předat divákům a tím podpořit všechny naše krajany v této těžké době. I cím підтримати всіх наших людей. Daria Kolisan, sopranistka, která začala studovat operní zpěv už v 11 letech, v průběhu koncertu vystřídala troje různé šaty. Já lubím různomanitní obrazy u svých vystupách, protože oni podkreslují samé tu emoci i důmku, pro jakou já zpíváju. Na svých vystoupeních mám ráda měnit různé vzhledy, protože zdůrazňují přesně tu emoci a myšlenku, o které zpívám. Ale samozřejmě můj nejoblíbenější outfit je ukrajinský národní kroj. Bývávají rozmanité. A jsem šťastná, že v něm mohu zrovna dnes být a zpívat. I zpívat v něm. Pro oba mladé solisty byl koncert v jízdárně Lednického zámku vůbec první návštěvou České republiky. To klavírista Maxim Lando už zavítal před časem do Prahy a zůstal naprosto okouzlený. How do you enjoy playing with these Ukrainian singers? Excellent Ukrainian singers. I have to tell you, first of all, I was so honored to get to play with both of them. They are. Jak jste si užil hraní s těmito vynikajícími ukrajinskými zpěváky? Nejdříve ze všeho musím říct, že pro mě to byla velká čest s nimi hrát. Jsou to nejen úžasní muzikanti, ale jsou to také skvělí lidé. Jsem velice rád, že jsem měl tu možnost se s nimi pobavit i v zákulisí. Mluvili jsme nejen o hudbě, kterou všichni tak milujeme. Jsou neuvěřitelní. Vím, že jsem to říkal i včera o Michelle a teď to říkám znovu, ale je to skutečně pravda. Dostal jsem se do emocí mezi jednotlivými skladbami, protože když je vidíte zpívat, když se zaposloucháte, vidíte, jak dávají do zpěvu všechno ze svého srdce a duše. A myslím, že jsme se na sebe hodně silně napojili. I love to live my life too, and it's just I think we all connected so powerfully through that. Hlavním partnerem koncertu pro Ukrajinu v Lednické zámecké jízdárně byla společnost MND, která festival podporuje už řadu let. A právě MND pojí s Ukrajinou pevné jak pracovní, tak i přátelské vztahy. Koncert byl úplně nádherný, emotivní i profesionálně dokonalý. Jak se MND stalo partnerem? Nás před časem oslovil pan Partika s tím, abychom se stali partnerem tohoto festivalu. A my, MND, se už dlouhodobě angažujeme tady v regionu i v oblasti kultury. Vnímáme to, že je to region, v kterém pracujeme a žijeme a že
podpora tohoto regionu je jednou z našich takových i morálních povinností. Vy jste na pódiu mluvila o jistém spojení s Ukrajinou. Jaké to spojení je? My máme s Ukrajinou spojení biznisové. Už 10. rok tam rozvíjíme naše podnikatelské aktivity, ale jak jsem zmínila, tak za tu dobu jsme rozvinuli vztahy nejenom v oblasti biznisu, ale už i osobní vztahy. Takže máme k Ukrajině velmi blízký a pozitivní vztah. Basbariton Jurij Strachov, který studuje zpěv na Univerzitě umění ve švýcarském Bernu, koncert pro Ukrajinu uvedl slovy o válce a poděkoval lidem za podporu země, odkud oba mladí pěvci pocházejí. You talked about war between Ukraine and Russia. What does it mean to you and how do you train in the war? Is it difficult for you? For me personally, I was already away from Ukraine before the war started, so for me personally it didn't start so difficult as for many people. My family stayed in Ukraine from the beginning. Mluvil jste o válce mezi Ukrajinou a Ruskem. Co pro vás znamená? Jak trénujete? Je to pro vás těžké? Já osobně jsem byl mimo Ukrajinu, než válka začala, takže ten začátek pro mě nebyl tak těžký jako pro mnoho jiných lidí. Moje rodina zůstala na Ukrajině po celou dobu od začátku války, takže to pro ně bylo velice šokující. Zkrátka na to musíte pořád myslet, že se to opravdu děje, že lidé umírají a já cítím, že musíme stále připomínat lidem, že válka tu je a že na to nesmíme zapomínat. A co byste si vy osobně přál? Modlím se za mír a aby ta spousta ukrajinských rodin zůstala tak, jak byly a doufejme, že se všechno jednou obrátí v mír. A budu se modlit za všechny ty lidi, kteří zemřeli v boji za svobodu a identitu Ukrajiny a za budoucnost v míru. I will pray for all the people who died to fight for the freedom and identity of Ukraine and for the peaceful future of Ukraine.